Stůj. Stůj. Posun se trošku. Kam jedeš? Musím vybočit. Co to děláš? Jasně, blokuj mě tady, víš co. Ale ještě předtím, než se vydáme tady rovně dopředu, tak pojď si trošku potrénovat. Pojď, bank. Ty vole, no moc mi to nejde teda. To potřebuji vyjet, tak. Kam jedu? Jak odletěl dolů. Jo, to je hustý, ty nemůžeš logicky couvat. Ty musíš jít jenom dopředu. Couvání prostě není možný. Co prosím tě děláš? Já jedu potom. Jdeme po boku. Čum, to zpátky naloděnej, ne, pojď se banger. Čum na mě, bang! Tak pojď, jedem. Ok. Tohle to mělo být úplně v pohodě prostě, žádná snaha tady vůbec, nemusíš se namáhat, prostě si jedeš, víš co, úplně v chillu. Triček. No já dal triček, viděl jsi to? Ty děláš co, prosím tě? No vidím, co tam... Tak ty jsi dobrý. To bylo podle plánu, teďka jdu na to. Ne! Pomoc. Pomoc! To jsou díry! No já seš pra... Čau. Můžeš mi pomoct, prosím tě? Můžeš mi taky pomoct. Ne, pomoc mi ty. Chyť se skejtu. Tak mi, jak jsi vyjel? Ne, jump. Já to mám. Ty vole, to Mám to, jedem. Prostě jenom rovně. Hele, tady na tebe počkám. Zabrzdi. Pojď ke mně a jedem. 3, 2, 1, pojď. Woo! Tak ty vole. Tak tohle ale je bombastik. Tak tohle jako fakt kamikaze. Nevím, jste kamikaze, tohle bacha. Dávám bacha. Jo, dobrý. Takže tady to začíná být trošičku těžší, ale je to pořád easy. Yes, jdu na to. Jedu, vidíš, vybral jsem správnou. Bacha. Lasery. Hop. Ta láva. Hop. Čuje ten triček. To jsou talíře. Ten tam. Já taky, jedu, vidíš, čum. Čum, já to přeskočím na pohodu, víš co, se nemusíš hrotit vůbec tady, aaaa, pohoda. Já to tady vykličku radši bezpečně, tak, no a teď pojď na frajírka, vyber. Tuk čum. Wuuu. Čum, talíře. Talíře, bez problému, tam talíře, úplně, já jsem talířojezdec. Jo. Já už vím, jak na to, to je jednoduchý. No je, musíš jakoby s hlavou. Mám to, cíl, jo. Mám to. Jedu si. Já to dokončím dřív jak ty. No tak to jsem zvědavý, já jedu pomalinku. Jo, taky jedu pomalinku. Medium, jsem tady. Je to tak, tak počkej na mě. Ne, nečekám. Jo, dobrý. Dobrý, jsi postižený. Držubu. To je velká trubice tohle. To do ní zafoukej. No já po ní jedu. Aha. A předjel jsem týpka. Jo, to je pipa. Žiši, jedu bomby, ty to děláš úplně strašně složitě třeba, víš co? Ne, nedělám. Přeskočíš, ne? Já si jedu. Jo, týpek tak jaj. Co to bylo? Jaj. Koukám na tebe, jaký jsi profesionál. Tak čum, teď to dám. Viděl jsi to, úplně bombový, ne? Tak, to bylo fakt bombový, no. Bylo to bombový, ne? Jsem se nebyl bombový. Kámo, toto je, ono to má nějaký rychlý kolečka. Au. Hehehe, čau. Wii. Du, skate. Skate? Promiň, ale mám skate kámo pod plochou. Já jedu. Ty vole, jsem dobrý. Pozor, ne, trubice. Tak? Ne. Musím využít zábradlí. Oho! Talíř? Kam? Ah, dobrý, můj talíř to zvládá. Joj. Kam jede? Jeď! Já už jsem skater, profesionální skater, čum. Jo, dobrý, čum na mě. Nebo já to mám, malý kučus. No já jsem zaseklej. Já viděl jsem. Mě to nejede, chápeš? Jo, směj se! Mě se tady prostě kroutí. Zastavil, ne? No, zastavil. No vidíš, skok. No, dobrý, mám to. Šipka to. Co to bylo? Záchvat. Totálně, jak kdyby si viděl nějakýho vraha. Prostě vete mě opět. Já jsem si rozpadl, tak se to musel co. Jedu, ukázkový. Yes, brácho. Teď to obskočím, šupy to presto, hop. Ty vole. Zatáčka. Yes, dary, bez kejtu jedeš dneska. Chtěl běžet. Prostě skate zasekli a běžel, že to vyběhne asi. No asi, že půjde čum. Pum.
Vidíš, tak, tady potyči, já vím jak na to, teď. Yes, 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 jedu si, uhuhu. Mám to, jsem profi skater, nikdo na mě... Taky ne, vole, na hlavě. Je to docela dlouhý, ne? No je, no. Ah, dobrý, mám to, mám finish. Yeah. Jo, bez problému, hop. Proč si to otáčí? Mám to, bacha, tady to klouže, jo, tady jsou ledíky. Tak, ježiš. Tak tohle, pojď. Yes, jedu si. Nevadí. Prosím tě, až se semka dostaneš, tak mě zvedni. Jo, už tam jsem. Pomáháš mi? Jo, chytám tě za ruku. Ale já furt jako... Jo, dobrý. Máme ty. Já jdu takhle. Jo, přemety tady házej. Ty vole, vybalancoval jsem to, ukáž. Jump. Yes, Rorsky, mám to! Hop. To je obracený talíře, ne? Jo, to jsou ty frisbee. Já to dávám. Ernesto! Ty vole, tak skákej, ne? Ne. Což postižený. Postižený. Mám to, let's... Já taky. To je ono, to je profesionální skater tohle. Tak pojdeme na advanced. To jsou skatey, ale velký skatey. To jsou naše skatey. No to jsou naše skatey, ale velký... Ne, nejsou to naše skatey, to jsou jiný skatey. Čup čup. Jo, to jde takhle docela z kopečku! Yes. To jsou jenom prostě červený ty čáry. Jo. Z kopečku! Mám to, kam jedu, co dělám? No, dobrý. Dudu. No, a jedeš, já nevyskočil. Zase! Kdo to má na to myslet? To je moc z toho těžký na můj hlavu. Nevím no, tak je čas, protože jsme v advanced, takže bychom mohli dávat nějaký triky, že jo? Tady třeba 180 bychom mohli dávat. Ty krávo, ta protočka, tak jdem na to. No pro mě, tady vidím jezdit jenom. Totální skate, jde samotnej bez tebe. No pro mě, ale tady už to začíná být jako fakt záhul. Jo, tamhle jde skate a vidím prostě, jak jde skate jenom. Já mám ten plášť neviditelnosti. Tak co to je? Co to je? To je problém si myslím. Nebudu. Jedu za tebou. Doufám. Wee hop. Sorry. Promiň, ale to nejde, to je fakt těžký. Ale jde, musíš si vybrat jenom správný. Jo, dobrý správný, to je, vždycky spadu na hubu. Ne, tak koukej, ti to ukážu, jak se to dělá, musíš takhle. Tady na špičku, hop, udělat si triček. Promiň, jaký triček? No tenhle, že jo, takhle jedeš, uděláš tak, téčko. Ne, já jsem to posral, já už vím, to je jednoduchý, čum. No. Já ještě udělám triček, takhle, hop, skočí, tak. No a jedu si, víš co. Ty si strčiluješ? Já to jenom vyjedu tady, neboj. Tak. To jsi vyjel docela jako. Já nevím, jakoby, já bych to možná asi jako... Mám to! Ne. Let's go! Jedu si... Hádám, že budeš mít s tím asi problémek. No jako asi jo. Já se tady jdu potyči. Kokos. Mám to. Tuhle tu modrou stage ještě zvládnu prostě. Tak. Ježiši, brzdi, ale ne. Tady bez problému. Hop. Skok. Teď. Tak to ne. Kamo. Třeba centimetr před finishem prostě. Jsem spadl. Já tu teď možná skipnu, ať jsem u tebe. To není podvodník. Mám to? Teďka tady jsou ty. Yes. Jasně, yes. Pane, máma. Ne. Mám to. Jsem ve finiši. Ještě nám zbývá Intense, Extreme
Insane, Nightmare a Impossible. Jestli lidi budou chtít, tak vědí, co mají dělat, prostě stačí dát like a ty jsi to bohužel nezvládl klasicky.